Tady Korejma, vítám vás u mého imbolkového záznamu. A toto je první ze dvou záznamů, které budu postovat. A dnes vám povím něco o tom, jak jsme slavili s kruhem sester země, jelikož už jste mohli vidět u Daraji na kanálu, jak povídala o tom, jak jsme si vlastně užili rituál a jaké byly jeho části. A přislíbila vám tam, že vám přečtu otázky, které si připravila pro takový jakoby workshop s rituálními pomůckami a pro takové uspořádání toho, jak vlastně rituální pomůcky, jaké máme, jak na nás působí. A po přemýšlení si nad nimi. Takže to vám dnes přečtu a představím. A v příštím videu potom uvidíte moji oslavu, kterou jsem podnikla sama jakožto u tysetu. Tak, a první otázka kterou jsme procházeli během povídání si o rituálních pomůckách a jejich prociťování po té, co jsme se jakoby naladili na svůj oltář, tak bylo. A jakou pomůcku mám od blízké osoby? A já jsem musela jako docela hodně, hodně přemýšlet. jelikož jsem zjistila, že jsem v podstatě téměř žádné pomůcky od nikoho nedostala, většinu jsem si nějakým způsobem pořídila nebo vytvořila sama. A nakonec jsem se přes jeden takový kámen, jeden ogamový kámen, který jsem dostala v Irsku, ale ne od blízké osoby, a dostala k sošce Isis, kterou jsem dostala od mojí maminky, kterou mi přivezla z Egypta. A poté vlastně se nás Dara ptala na jako rozšiřující otázky. A zdá je pro nás tato věc důležitá proto, že jsme ji dostali od nějakého blízkého člověka, a nebo sama o sobě. A, a zda bychom si ji i sami koupili. Tak sama bych si ji asi nekoupila, a jelikož jsem v Egyptě nikdy nebyla. Ale pokud bych měla tu možnost, a, tak bych si koupila asi úplně stejnou. Opravdu se mi líbí, opravdu je jako krásná. Druhá otázka, nebo druhý okruh byl, a co vlastníme nejdéle. Tak mě úplně nejdřív napadl můj kotlík. Jelikož ten mám už asi od druhého stupně na střední škole, takže ten mám už jako opravdu hodně dlouho. A pak jsem si teda později vzpomněla ještě na to, že jsem zařadila zpátky do své praxe, nebo že jsem přidala do své praxe tento nožík, který jsem si koupila na první škole v přírodě, na prvním stupni základní školy. Takže tuhle tu mám úplně nejdelší dobu, jako ji vlastním, ale nebyla pořízená jako magická a ani tak nebyla dlouhodobě používaná. Je v podstatě mnou používaná jako magická poměrně krátce. A kotlík používám dlouhodobě a je to teda magická pomůcka, magicky využívaná a nejdelší dobu, kterou mám. A rozšiřující otázka byla, proč je tomu tak, proč máme zrovna tuhle pomůcku nejdéle? A pro mě jasná odpověď u obou dvou byla, že je to funkční pomůcka, že je praktická, že se s ní dá dělat spousta věcí a opravdu ji využiju při těch rituálech. A máme nějakou pomůcku vlastní výroby, to je třetí otázka. Vyrobili jste si něco? Tak já jsem si vyrobila ve stejném roce svoji bohyni a svoje runy. Bylo to v říjnu roku 2005. A nevím jistě, jestli jsem runy vyrábila před ní nebo po ní, ale bylo to v podstatě jako ve stejném období. A tudíž tedy už 15 let se mnou je tato bohyně, která je glazovaná nějakou jako železnou směsí nebo něčím takovým má jednoduše nějakou druhou vrstvu, byla dvakrát vypalovaná. A je samozřejmě inspirovaná Venuší z Willendorfu, z Rakouska, A což můžete vidět na těch vroubcích na hlavě, ale není tolik jako tlustá. A ptá se, ptala se nás Daraja, proč jsme si ji vyrobili. A já tady jsem si vzpomněla na takovou jako věc. Chtěla se mít vlastní pravěkou bohyni, jako ve Vikingzích nebo Thirteen Warrior ve filmu. S Antoniem Banderasem. Jelikož ten film byl můj nejoblíbenější film po docela jako dost dlouhou dobu. A tam vlastně ty zlouni tak měli takovou jako sošku taky bohyně a našli tam hned na začátku právě uh, ty vikingové. Že jako je tam nějaký jako tenhle ten jako kult tý, nějaký jako divoký matky a jak tam žili pod tou zemí a tak. Uh, nebo v té skále. A já jsem strašně jako chtěla jako podobnou a samozřejmě před 15 lety úplně jako nebylo snadné něco takového sehnat. A navíc vyrobit si ji ručně, tak jsem si říkala, tak jako pravěkou bohyně zvládnul i pravěký člověk, tak bych to jako mohla uh, zvládnout, i když uh, ač jsem jako kreativně zdatná v kreslení, v malování a takhle, tak modelování mi moc nejde. Tak uh, jsem se prostě pro ní rozhodla a jsem za to moc ráda. Doteďka jí mám. A společností občas dělá takový jako falický kámen, který jsem našla v Irsku v řece u Sheen Falls a dole v Kerry, v County Kerry, ale obvykle ji mám vystavenou jenom samotnou na oltáři, respektive v mojí knihovně. Tak, co tam máme dál za otázky? Jakou pomůcku mám nejkratší dobu? A to mě docela zmátlo, tahle otázka. Nejdřív jsem si řekla, jo, tak to bude tenhle ten sáček, ve kterém jsem dostala dáreček od zelené čarodějky po tom, co se mi narodila malá. A pak jsem ho hodně používala k různým očistným, léčivým a rituálním koupelím a s různými bylinkami uvnitř a nosím ho u sebe v oltáři, protože je praktický <laughs> a protože si do něj můžu nazbírat právě třeba různé kamínky, bylinky, z kořápky, peříčka a další věci, a případně kůstky, pokud nějaké najdu a v přírodě. Takže to jsem si myslela nejdřív, že jako moje úplně nejčerstvější pomocka. Pak mi došlo, že vlastně ten samý den a dopoledne tak jsem pracovala s parfémem od Valas Perfumery, a který uvidíte právě v tom příštím imbolkovém videu. A ten v podstatě je teď úplně mojí nejnovější pomůckou, jelikož jsem jej dostala od dátury k Vánocům ale zároveň je to něco, co je jako spotřební věc, podobně jako svíčky třeba, a nebo různé bylinky právě. A ty já jsem úplně nezahrnula do toho pracování s těmito pomůckami nebo s tímto záměrem a na pomůcky. Pracovala jsem víc s těmi rituálními, případněmi trošku hlavou se myhly nějaké věštecké, ale ty spotřební jsem jako vynechávala. A takže jsem si říkala, no tak parfém, ano, taky ten je jako nejnovější, ale jako oficiálně to bude ten sáček. A dneska, než jsem začala dělat video, tak jsem si vzpomněla, že úplně nejnovější vlastně z těch mých hmotných pomůcek, tak zde mám tento kamínek, který jsem našla při praktikování divokého běhu tady kolem jezírek. A je mi dost uh, drahý, je to jeden z takových mých jako čarodějnických magických kamenů. Možná o těch bych mohla taky někdy udělat video, jelikož jich mám několik v oltáři a nejsou to nutně nějaké polodrahokamy, jsou to většinou kameny, které jsem nějakým způsobem našla, a nebo případně dostala jako ten ogamový kámen. A tento pro mě jednoduše uh, prezentuje nebo reprezentuje Lunu v jejich několika fázích a tudíž je navázan také a na jednu pro mě uh, zajímavou a důležitou bohyni. Takže to je další kámen a tím už se nám to tak jako krásně utváří, jak už mám vlastně tady tři různé zobrazení bohyně. Zjistila jsem na konci, že bohyně je tady jako hodně velkou součástí té složky reprezentativní na mých oltářích nebo při mojí praxi. A další otázka byla, jakou pomůcku mám, ale nepoužívám. A to jsem hned z mého tedy cestovního oltáříku vytáhla uh, takový červený maličký knoflík, uh, který jsem našla zadupaný v zemi na vlčím slunovratu XXX let zpátky. Taky jsem o tom to dělala video, takže byste ho určitě mohli najít uh, v seznamu videí uh, Sabaty a rituály. A ten jsem si jednoduše nechala jako upomínku. Přesně taky se Daraja ptala, zda uh, proč vlastně ho nepoužíváme a proč vlastně ho pořád máme. Tak pro mě nemá žádné jakoby, využití, kromě zdobného. A nechala jsem se ho jako upomínku. Nicméně, teď vám ho ve videu už neukazuji, protože jsem se ho zandala do šuplíčku a mezi ostatní takové moje jako speciální věci, mezi moje polodrahokamy a tak. A v oltáři už mu bylo tedy místo odebráno. <laughs> díky tomuto, díky této reflexy pomůckové. Tak, další otázka byla, pokud bych mohla používat pouze jeden předmět, jaký by to byl, tak samozřejmě bych asi odpověděla stejně jako na různé uh, takové otázky uh, na internetu, které kolují a o kterých jsem taky vlastně dělala, kdy si dávno pár let zpátky video o tom, jakých je mých pět nejdůležitějších pomůcek, tak bych měla vybrat jednu, takže to bude uh, můj mozek, protože bez něj bych si to všechno nevymyslela, to, co bych chtěla že dělat. Ale, a ne, neodvizualizovala, ale pokud by šlo opravdu o hmotnou pomůcku, byl by to opět můj kotlík. A to vzhledem k tomu, že je multifunkční, že s ním můžu dělat spoustu věcí a můžu s ním koukat do jiných světů a našeptávat do jiných světů, můžu z něj čerpat různé jakoby páry, síly, informace, věmy, vize a tak dále. A můžu v něm udělat lektvar. Můžu v něm zapálit kadidlo, můžu v něm zapálit svíčku a opravdu se dá spojit se všemi možnými živly. A o tom jsem psala i v Liber Magica 1 Profem Okult, takže kotlík pro mě je moje úplně top one pomůcka. Tak, pak tady byla otázka, jaká je moje nečarodějnická pomůcka? Jestli mám nějakou, která je opravdu nečarodějnická, je tomu tak? Moje nečarodějnická pomůcka je moje čepice. Na kterou jsem přišla tady nějakou jako Hogwartskou, Harry Potterovskou nášivku. A do téhle čepice já balím právě svůj kotlík, proto aby byl nějakým způsobem chráněný a aby z ní nevypadávaly ty ostatní předměty, jelikož můj kotlík slouží taky zároveň jako kontejner, v podstatě jako box, jako nádoba pro všechny moje ostatní pomůcky, a které běžně sebou nosím ven. Takže moji čepici používám jako ochranou a zároveň je to super, protože když je mi venku zima, tak si můžu nasadit čepici a neodchází mi tolik a tepla z hlavy. Taky docela hodně používám gumičky do vlasů, právě tu čepici svazuju jednou gumičkou do vlasů a moje karty, které můžete vidět tady nahoře, tak mám vlastně ve složeném šátku a také mám převázané gumičkou do vlasů. V mojí knize stínů mám takovou maličkou gumičku a za tu mám zaháknutou a propisku, respektive moje pero, se, centropen, se kterým vždycky píšu do svých knihy takže gumičky taky docela hodně používám. Takže to jsou takové moje jako nejpoužívanější nečarodějnické pomůcky. A pak jsme měli nakreslit jednu svoji pomůcku, jakým způsobem ji využíváme a to vám snad můžu tady ukázat, snad to bude dobře vidět, nevím, jestli to bude dobře z toho poznat. Je to můj kotlík, ve kterém právě můžu skrze něj komunikovat s nižšími světy a zároveň vysílat nějaké energie k vyšším světům, takže opět jsem se dostala k tomu kotlíku, což patří mezi poznatky, které jsme vlastně schrnovali v jakési deváté fázi tohoto cvičení a to bylo tedy, co nám z toho vyplynulo. Pro mě a kotlík je úplně středobod mojí praxe a hodně moc pracuji s bohyní v jejich různých formách, což se váže taky na to, že mám jakoby více různých jako čarodějnických stylů a podle nich si volím tu bohyni a volím, řekněme, to místo, oltář a ty pomůcky, které budu používat. A úplně nejdůležitější pro mě u pomůcek je, aby byly funkční, praktické a dali se třeba využít vícero různými cestami. A takže to by bylo moje schnutí a otázek o rituálních pomůckách, se kterými jsme pracovali s kruhem Sestra Země pro letošní imbolk. A budu se těšit příště. Jo! A ještě bych je vlastně mohla vypsat tady dolů pod video, kdybyste si je chtěli a nějakým způsobem zpracovat taky sami za sebe. Ahoy!